Co vás trápí? Připadáme si úplně vycucnutí. Pořád nás něco vyčerpává, viď? No, máte pěkně zvednuté mandle. Poplatky. Máte jich tolik, že se divím, že vás to ještě nepoložilo. Přitom nás očkovali, že je mít nebudeme. Nenechte si pouštět žilou. Pořiďte si v UniCredit Bank konto s vedením a výběry ze všech bankomatů zdarma. S garancí na 10 let stačí si měsíčně posílat příjem. Je čas na radikální řez. Přejděte do UniCredit Bank.